Kralupská hudební skupina Bratrstvo Luny slaví letos 10. narozeniny. Bratrstvo Luny založili v roce 2006 dva velcí kamarádi, hudebník Dark Tap a textař RX Tamo. Oba spolupracovali již v 90. letech v kapele Monasterial Crypt. Původně studiový projekt se stal záhy regulérní koncertní kapelou. Bratrstvo Luny vydalo 3 profesionální alba, 1 single a na gothic rockové scéně ceněnou demo nahrávku Gotická duše. Mezi největší koncertní úspěchy kapely patří vystoupení v hlavním programu evropského festivalu Castle Party, který se každoročně koná v Polsku na hradě Bolkov, pozice hlavní kapely na festivalu Moonfog ve Wroclawi i několik koncertů s legendou české rockové scény 13. stoletím. Bratrstvo Luny pořádá i vlastní hudební festival nazvaný Magická noc trubadůrů v Kralupech nad Vltavou. Právě zde kapela oslaví 10. narozeniny, pokřtí bilanční 2 CD a odehraje speciální koncertní set. Přehrajeme vlastně první demo plus nějaké novinky a taky takové překvapení, takže já si myslím, že to bude moc zajímavé. Já jsem úplně nechtěl přehrávat celé první demo, ale myslím si, že to fanoušky jakoby potěší, takže jsem nakonec jako ustoupil. A právě nyní vás necháme nahlédnout za magickou oponu dění. Na gothic rockové scéně se stala dosud nepoznaná věc. Legenda českého punku a gotiky Petr Štěpán naspíval pro bilanční CD autorskou píseň Bratrstva Luny Vampirismus psyché. Ono je to o mě známý, já to moc rád nedělám tyhle ty věci, jo, protože většinou já k tomu potřebuji, abych měl k té muzice nebo k té písničce daný nějaký vztah. Jo. A asi i to by bylo málo. Já potřebuji asi něco vědět i o té kapele a o těch lidech. Jo. A když to jsou třeba kamarádi nebo blízký známí, což teda bych jako tímhle způsobem kapelu Bratrstvo Luny určitě asi označil, tak to je něco jiného. No, tak to mělo taky určitě vliv na to, abych tu nabídku jako přijal. Je to pro mě obrovské překvapení. A milé překvapení, protože Bratrstvo Luny já sleduju taky od začátku a vážím si toho, co dělají. Hlavně, abyste s tím byli tohle, já za sebe jsem s tím spokojený, vím, že intonačně je to správně a výraz jsem do toho dal, co se byl schopný. Užil jsem si to, protože Petr tím, že už 30 let řádí na hudební scéně, tak zejména na začátku prošel dobou, kdy člověk musel umět hrát a zpívat a musel být připravený, protože tenkrát se točilo do pásu a korekce měly hrozně omezené možnosti a bylo to na něm vidět. Přišel připravený a dal to na první dobrou. Produkce písně proběhla velmi hladce. Bylo to moc fajn, písnička samotná se mi líbí, má to zajímavý text a i tónově a melodicky mi to vyhovovalo, takže dobrá práce. A myslím si, že to stálo za to. Petr Štěpán byl již speciálním hostem doposud poslední řadové nahrávky Bratrstva Luny Carpe Diem, na které narecitoval přes 2000 let staré Horáciovy verše. Jako role kmotra jsem se jako strašně rád zhostil. Že jo. A protože se znám s Támem, že, který mi vlastně říkal i o čem ta deska bude a hovořili jsme spolu, když jsme se potkali prostě o tom, o těch přípravách a o tom, jak píše texty a podobně, no, tak jsem byl na ten výsledek zvědavý, že jo. Do detailů propracované výpravné album Bratrstva Luny Carpe Diem z roku 2014 má v diskografii kapely výsadní postavení. Carpe Diem je určitě výborná deska a myslím si, že to je zlomový album v kariéře Bratrstva Luny. A jak se překvapivé hostování Petra Štěpána v projektu Bratrstva Luny zrodilo? Já jsem si smál. Nikdo mě neuplácel, jako kdybych to nechtěl dělat, tak to prostě nedělám. Jako jo. Já můžu říct jak sám za sebe, že mě třeba do roka oslaví já nevím, 2-3 skupiny z různých žánrů a z různých měst nebo republice. To je málo platný, a když prostě nechci, tak to do toho nejdu. Jo. A překvapením od Bratrstva Luny není zdaleka konec. Kapela připravila po ose Matěj Lipský a Tomáš Kop J. Kašpar cover verzi téměř 30letí staré skladby Pochod hrdinů, punkové legendy kapely Hrdinové nové fronty.
Podle vyjádření bratří Štěpánů, zakladatelů kapely, se jedná snad o jedinou předělávku punkových HNF, která se líbí oběma muzikantům. Já jsem ten cover už taky měl možnost slyšet a jsem pozitivně překvapený. Nečekal jsem takovou jejich reakci, ale na druhou stranu ji chápu, protože si myslím, že i když to bratrstvo udělalo pochopitelně po svém, tak a já bych řekl i v něčem docela jinak, tak asi takhle se mají dělat cover verze. Oslava bratrstva Luny, ověnčené zcela netradičními a nečekanými bonusy, se blíží. 10 let bratrstva Luny je pro nás obrovský milník. My to výročí oslavíme na magické noci Trubadurů a dostali jsme tak mimořádný dárek, o kterém mě ani nikdy nenapadlo snít. Tím dárkem je hostování Petra Štěpána na našem bilančním albu, kdy nám Petr naspíval píseň Vampirismus psyché. A dá se říct, že dalším dárkem je schválení písně Pochod hrdinů od bratří Štěpánů, kteří nám složili neskutečný hold k tomu, jak jsme k jejich písni přistoupili a dokonce prohlásili, že to je snad jediný cover HNF, který se oběma líbí. Toto vše vyvrcholí na magické noci Trubadurů završením jedné velké trilogie a bude to událost zcela mimořádná a neopakovatelná. Jediné letošní koncertní vystoupení bratrstva Luny bude k vidění a slyšení 12. listopadu v Kralupech nad Vltavou.